Musím ti vyprávět o tom, jak jsem se jednou opil a vyrazil na velký tah. Můj největší. Byl se mnou kamarád. Obstarali jsme si v pálenky. Nezapomeň, bylo to v roce 1930 v dobách prohybice. To pití mělo takovou sílu, že jsem nechápal, jak v tom mohla držet zátka. Když jsme to dopili, byli jsme i tomni, moc šťastní. A hledali jsme nějaké povyražení. Přemýšleli jsme, jak se dostat k další pálence. Slyšel jsem, že nějaký pašerák v nevrazce ji vyměňuje za cokoliv. Taky jsem věděl o bilochovi, kterému se někde na ranči válí spousta vázacího drátu. Když jsem to pověděl svému kamarádovi, povídá, hele, tady je auták bez řidiče. Hiupo, hopo, ho, kahé, jedeme pro ten drát. Tahle kára byla Fordka model T z roku 29 a patřila nějakému hodně neopatrnému řidiči, který nechal klíčky v zapalování. Sněžilo. Pravý dakotský blizárd. Silnice skoro nebyla vidět. Nám to ale nevadilo. Všechno vyšlo úplně bezvadně. Než začal štěkat pes, naložili jsme patnáct balíků drátu. Můj kamarád dostal strach a utekl. Ale já tu fušku dokončil a vyrazil jsem vyměnit svůj náklad za pálenku. Cestou jsem potkal jiného známého. Když jsme dojeli do Aprkatmit, povídá, do Koudy je to ještě moc daleko. Pojď, zastavíme tu na chvilku a něčeho se napijem. Znám tu chlapíka, co má fakt silnou kořálku. Vzal mě teda k tomu známému starému bílému muži, který nás zavedl do sklepa. Tak, pánové, co si dáte? To, co nám naservíroval, chutnalo skvěle. Čistý gryzlý mlíko a chřestý šíchcanky. Venku sněžilo tak hustě, že se nedalo odjet a museli jsme tam chvíli zůstat. Pili jsme a hráli karty. Ten běloch byl drobný starouš a namazal se tak, že si rukama nenahmatal nos. Každou chvíli usnul. Přesto mého přítele obehrál i o to málo peněz, co měl. Když sníh polevil, pokračovali jsme v cestě. Do koudy v Nebrasce jsme dorazili za úsvitu a drát vyměnili za hektolitr a půl samohonky. Celý den jsme si užívali. Ve městě byla kavárna s nápisem Dámy vítány, indiánům a nezletilým vstup zakázán. Stejně jsme vlezli dovnitř. A hned se strhla bitka. Několika bílým hráčům kulečníků, co měli námitky proti naší přítomnosti, jsme trochu otloukli zubní sklovinu a započítali na nich hodně úderů. Policie ale tohle pof-vof rozehnala a zatkla nás za opilství a rušení pořádku. Ale neuhlídala nás. Nějak jsme se jim v tom nečase vysmekli a oni nás nemohli pronásledovat. Příští den byla silnice zase sízdná. Projeli jsme Valentine a v Krukstounu jsme trochu toho nezákonného patoku prodali. Musel jsem mít upito, protože jsem auto otočil a zůstal trčet v příkopu. Když jsem se z něj pokoušel vycouvat, odnesl to zadek auta. A tak jsme tam tu fortku nechali. Brodili jsme se do Krukstounu po pás v závějích. Sníh se vršil, jak ho vítr rozfoukával, a některá místa zakrýval, jiná obnažoval. Na některých úsecích byl prašan, tam by se dalo jet, alespoň já bych mohl. Na hlavní třídě před kulečníkovou hernou jsem kápnul na Chevroleta 28. Stál tam a běžel mu motor, aby nezamrzl. To bylo příliš velké pokušení. Pověřil jsem svýho kumpána, aby vyložil zbytek pálenky z opuštěné fortky a čekal na silnici, kde ho vyzvednu s novým Chevroletem. Byl jsem pořád plný života. Cestou do Gordonu jsme narazili na dalšího indiána. Zůstal ležet v závěji a byl polomrtvý zimou. Byl moc rád, že nás vidí. Oživili jsme ho. Ale padl na to zbytek kořálky. Rozhodl jsem se, že v Pine Ridge obnovíme zásoby. Tam nám řekli, že po mně pátrá policie. Když to můj společník uslyšel, prohlásil, asi si chvilku vorazím. A už se neobjevil. Zbaběle se vypařil. Ale ten chlapík, co chtěl do Gordonu, ten, co jsme ho rozmrazili, říkal, že se náramně baví a že nechce přestat. Byla s ním legrace ale úplně zcepeněl. Nemělo smysl na něj čekat. Ten bude tuhej několik dní. Tak jsem se rozlížel po novém společníkovi. Ale místo toho jsem vběhl přímo do náruče k menové policii. Hele, Johne, ukradl si v Norisu v jižní Dakotě Forda model T, si začen. Vysmál jsem se jim. Jen se dobře podívejte, můj auták je přece ševy. S poznávací značkou Nebrasky? Co pak to chlapě nepoznáte? To tady máme, policajty. Koukali dost zaraženě. Nemohli to pochopit. Nebuďte smutný, dejte si hlt kořálky. Museli mě propustit. Tak jsem zůstal sám. Cesta na východ byla trochu drsná. Na silnici ležel metr a půl sněhu a zbyly jen dva pruhy vyjeté pneumatikami. Dojel jsem k benzínce ve hunditný a požádal čerpaře, aby mi dal na všechny čtyři kola řetězy a natankoval plnou nádrž. Když byl hotový, požádal jsem ho, aby mi přinesl ještě trochu oleje. Jakmile zmizel v boudě, vyrazil jsem plnou rychlostí, ale brzdil mě sníh. Ujel jsem asi 200 metrů, ohlednu se a vidím, že ten muž má pušku a střílí po mně. Musel to být dobrý střelec, protože mě minul jen ochlub. Jedna kulka mi zasvištila kolem límce a druhá provrtala klobouk. Trochu mi přičmoudla vlasy. Na zadním sedadle auta ležela třicítka puška. Zabrzdil jsem tedy a střelbu opětoval. Po krátké přestřelce jsme oba trochu vychladli. Nebylo se čemu divit, když si vezmeš, že bylo dvacet pod nulou. Mířil jsem pořád dál na východ. Když jsem dorazil k Martinu, nechal jsem Chevrolet v jednom lesíku za městem. Říkal jsem si, že pěšky budou méně nápadný. Mezitím se setmělo a já se choulil v nějakém vchodu. Byl jsem v rauši, ale zas natolik při abych si uvědomoval vážnost situace. Sledoval jsem policajty, jak obcházejí auta, prohledávají jídelny a pokoutní lokály. Tušil jsem, koho hledají. Kolem místa, kde jsem se skrýval, prošlo mladé děvče. Vyčinčala, krasavice, zašeptal jsem. Na slovíčko. Neměla strach ze mě ani ze tmy. Kde jsi? zeptala se. Měla v ruce pořádnou kudlu, podech by se bála. Poprosil jsem ji, aby se trochu zpřátelila z poldy a vyzvěděla, co se děje. Za chvilku byla zpátky. Hele, Johne, říká se, že jsou krat nějaký auta. Jsou celý žhavý, aby tě chytili. Člověče, ty sešele válečník, pravej desperát. Šest autáků. Šest aut? O něm měl jsem. Tehdy jsem ještě nevěděl, že přesně jako já si vyrazil na tah ještě jeden muž a půjčoval si auta, kde se dalo. Strážcům zákona to pěkně zamotalo hlavu. Rádiem a telefonem jim přicházely zprávy, že loupím až na severu v jižní Dakotě a současně měli hlášku, že řádím v nebrasce. Nejzábavnější na tom je, že jsem toho druhého šprýmaře nikdy nepotkal, ačkoliv se naše cesty několikrát museli překřížit. Operoval tedy na obrovské ploše. Policie si určitě myslela, že mám nějakou mocnou medicínu, když se vynořuju na všech těch různých místech v jednu a tu samou dobu. A já se zatím choulil ve vchodu v Martinu a náramně se přátelil s tou hezkou dívkou. Povídá mi, John, tady je moc zima, pojď, zaberu tě někam, kde se zahřeješ. Zahřát se moc nepotřeboval, samohonka mi v žaludku udržovala příjemné teploučko. Vidžinčala mě vzala k jednomu polovičnímu indiánovi, který tajně pálil kořálku. Byl do pasu vyslečený, protože tam měl do ruda rozpálená kamna. Nad každou bradavkou měl velké tetování. Nad jednou pivo a nad druhou víno. Tenhle chlapík byl prý zastřízlivá na peníze jako ostříž, ale když se opil, byl z něho pravý indián se srdcem na dlaní. Tenkrát byl tak opilý, že si musel přimočení rozepnout i límec u košile, jak se říká. Ukázal směrem ke sklepu. Poslouchej si, na mě. Pak si lehl na podlahu a začal chrápat. Taková to byla noc. My dva jsme ho moc nepotřebovali. Panečku, ta jeho kořalka byla. Z našich šatů se kouřilo jako z horkých jezírek v Jelostomském parku. Zůstali jsme tam až do rána. Pak na mě přišla mocná touha znovu vyrazit. Zal jsem sebou čtyřlitrovku kořelky, aby mi nevysklo a našel jsem si nové auto, fungl nový ševy, který měl najeto jen 50 kilometrů. Pěkné děvče mě objalo na rozloučenou a popřálo mi hodně štěstí. Vydal jsem se směrem na Rosebud, Závěje byly tak hluboké, že to i tenhle nablízkaný vůz chtěl vzdát. Když jsem se vrátil do okresu Tot, zastoupil mi cestu jezdec na Vraníkovi. I skrz výřící vločky jsem rozeznal, že je to kmenový policista. Než mohl sáhnout po revolveru, mířil jsem na něj svojí třicítkou. Poručil jsem mu, aby zahodil svou služební osmatřicítku speciál. Neprotestoval a revolver odhodil. Nehýbat, strejdo, řekl jsem a vypálil. Kulka zasvištěla vraníkovi kolem uší a ten vyrazil jako namidlený blesk po hromosvodu. Já jsem se zatím vrátil asi 20 metrů pro ten policejní revolver. Na další cestě jsem potkal pár indiánů, co uvízli ve sněhu. Říkali mi, dej si bacha, jdou po tobě ve dvou státech i federálové. V rádiu říkali, že jsi nebezpečný a budeš klást odpor při zatýkání. Vrátil jsem se teda zpátky do Parmelí, kde jsem měl hodně kamarádů. Ale nikdo z nich se mnou nechtěl nic mít. Tak jsem si to namířil do Kedoky. V dolinách sahal sníh až po okýnka, hebký a načehraný jako mídlové bubliny. Hledal jsem v příhrádce cigarety, ale místo toho jsem našel revolver 44. a Ztrácel jsem už přehled. Někde nějak jsem ztratil asi 12 hodin, na které si vůbec nepamatuju. Když jsem dorazil do Norisu, kde můj velký flám začal, pomalu už jsem vystřízlivěl. Hrůza. U jednoho chlápka jsem vyměnil novou rezervu za 20 litrů grizzlýho mlíka. Taky jsem narazil na majitele modelu té fortky, se kterou jsem cestu začínal. Tvářil se, že nemá čas se se mnou vybavovat. Ale když viděl ten arzenál, co jsem měl s sebou, rychle si to rozmyslel. Potom věci zase poněkud blednou. Čtyři kilometry jižně od mého tehdejšího bydliště jsem mezi Norisem a Belvajderem odstavil auto v Pangeitu. Dva revolvery jsem nadspal do kapes a nějak jsem se dostal ke svý boudě. Byl jsem úplně grogy. Konec konců jsem tři dny tvrdě makal. Nebo byli čtyři? Probudil mě štěkot psů. Věděl jsem, že si pro mě přišli ochránci zákona. Naštěstí první byla indiánská policie, Siouxové se srdcem plným pochopení. Zastavili se asi tak 15 metrů před chatrčí a zavolali Synovče, přicházíme si pro tebe v míru. Podívej, odkládáme bouchačky. A zbraně opravdu odložili přímo přede mě na sníh. To ve mně vzbudilo důvěru. Vytáhl jsem svoje zbraně a také je odhodil na zem. Strejdové, nedávejte mi želízka, prosil jsem je. Musíme, synovče, odpovídali. Bílá policie nám jde v patách. Zastřelí tě, když tě najdou bez poutu. Ale my tě ochráníme. Poděkoval jsem jim za to. Odvedli mě k silnici a tam už na mě na mouduši čekalo natucet bílých šerifových pomocníků s brokovnicemi, ručnicemi a revolvery namířenými z aut. A odevšad přijížděly další a další služební auta, až z Rapid City, z Pierre, z Chamberlainu, Youngtonu, z Wallu, z Hot Springs. Vrhali se na mě novináři, cvakali foťáky, chtěli po mě, abych se otočil tam a hned zase onam a usmíval se do objektivu. Velmi rychle rozhodli, že moje zločiny jsou tak neslíchané, že se jimi nemůže zabývat kmenový soud. Tak mě zase z lapáku vytáhli a dopravili mě do Deadwood City v Černých horách. Tady jsem musel ve velkém sálu vypovídat. Čtyři nebo pět stenografů to všechno zapisovalo. Dokonce odlili otisky mých stop do sádry. Obžalovali mě podle zákona o ozbrojené loupeži, překročení státní hranice v ukradeném autě, což bylo porušení federálního zákona. Žaloba obsahovala jedenáct bodů. Ale na to, aby všechny skutečnosti rozpletly, potřebovali čas. Tomu jsem rád věřil. A tak jsem v Deadwoodu zůstal dva měsíce. Do té doby moji přátelé a příbuzní složili peníze na kauci a já byl zase volný. Cítil jsem potřebu postit se a odejít na pahorek hledat vizi. Hanbledž Tam jsem se schoulil do své jámy vykopané v zemi, přemýšlel o svých problémech a nechal k sobě přicházet sny. Můj strýc, který byl sám známý medicinman, mi po návratu dolů rozebral moje vize. Řekl mi tehdy, synovče, půjdeš sedět, ale za necelý rok tě pustí. Bude to pro tebe těžké, ale neboj se. Odneseš si z toho poučení. Výjdeš z toho jako hotová lidská bytost. Tak buď v dobré mysli. V červnu konečně došlo na můj případ. Na přeličení jsem se dostavil o dva dny později a byl kolem toho velký povyk. Co po mně chcete, ptal jsem se. Jsem přece tady. Já funguji podle indiánského času. Vy lidi máte pořád tak děsně na spěch. Během soudního jednání mi vypláceli tři dolary denně. Jeden dolar na hotel a dva na jídlo. Tyhle dva dolary jsem každý den nechal v bordelu, abych si doplnil vzdělání. Deadwood byl v těch časech hornické městečko s náručí do kořán a pořád asi je. Bylo tam hodně zábavních podniků a moře krásných žen. Deadwood byl to pravé místo pro můj proces. Měl styl. Jednání byl jeden velký zmatek. Byl jsem opilý, když jsem si ta auta půjčoval. Mí kumpáni a všichni lidi, které jsme potkali, byli taky opilí. Všichni světkové byli opilí, taky někteří policajti a majitelé těch ukradených aut popíjeli. Důvod, proč ti chlápci neseděli za volantem, byl pravděpodobně ten, že se někam zašili a prolévali si hrdlo něčím tvrdým. V době, kdy jsem podnikl svou okružní jízdu, muselo být něco ve vzduchu. Možná ten zvláštní vítr, co k nám přivál všechen ten prašan a způsobil, že všichni muži v jižní Dakotě, bílí jako rudí, najednou povstali a řekli, opijeme se. Ve výpovědích odporoval jeden svědek druhému i sám sobě. Stejně tak policie. Navíc si mě pořád pletli s běžícím koněm, s tím druhým jezdcem. V některých vedlejších vylomeninách dokonce vystupovalo několik menších aktérů. Nic, co by stálo za řeč. Ale přesto se nepřestávali vynořovat, takže nakonec už nikdo nevěděl, kdo co udělal. Soudce spínal ruce. Byl zralý na nervový kolaps. Náčelníku, prosím tě, žadonil. Přiznej se k prvnímu bodu žaloby a já tě těch ostatních deseti zprostím. Jenom z toho poslouchání mám kocovinu jak hrom. Ulehči mi to náčelníku a já ti oplatím stejnou mincí. To znělo docela fér. Měl jsem obhájce otcova přítele a nechal jsem všechno na něm. Dali se soudcem hlavy dohromady a obhájce mi pak řekl. Přiznej se k prvnímu bodu, Johne. Jsou ochotní poslat jen do nápravného zařízení, ne do opravdového kriminálu. Je to něco jako škola. Na půl učení a na půl práce. Dají ti jeden rok a jeden den. Odsedíš devět měsíců, zbytek ti odpustí za dobré chování. Tak jsem povstal a slavnostně pronesl. Udělal jsem to, co říká první bod obžaloby. Soudce měl takovou radost, že se mě zbaví, že mi znovu a znovu potřásal pravicí. Šerif mě převezl do zařízení v Čelikotu v Oháju. Prvních třicet dní mi naložili těžkou práci. Pak už to bylo lepší. Dopoledne škola a odpoledne práce. Měl jsem si najít řemeslo, a tak jsem si vybral písmo malířství. Má to v sobě trochu kumštu a to se mi vždycky líbilo. Dodnes si občas přivydělávám jako písmo malíř. Ale v čelikotu jsem se naučil i jiné věci než řemeslo. Naučil jsem se klít a všechna ta sprostá slova. To byl velký výkon, protože my indiáni jsme klít neuměli. Když mi třeba Běloch nadával, uměl jsem jenom bručet jako medvěd, abych ukázal, jakou mám zlost. Ale to mě moc neuspokojovalo, protože mi nerozuměl. Navíc po medvědím bručení musíš vytáhnout kudlo a bojovat a to nestalo vždycky za to. Tak jsem prostě vypálil ty hajzle všivácká a tím to skončilo. To mi určitě společenský styk s bílými náramně ulehčilo a zjednodušilo. Když mě propustili, cítil jsem, že jsem dospěl. Seděl jsem devět měsíců. Devět měsíců je doba potřebná k narození dítěte. Cítil jsem se jako znovu zrozený. Někdy se divím, co mě k tomu velkému flámu vedlo. Asi nejblíž bude tahle odpověď. Za starých časů mohl muž získat úctu svojí velkomyslností svými dary ale nám nic, co bychom mohli darovat, nezůstalo. Člověk mohl získat úctu jako medicinman. Já byl medicinman, ale moje náboženství bylo potlačováno a zaháněno do podzemí. Pohlíželo se na něj jako na něco ostudného, jako na pohanskou pověru. Musel jsem vykonávat náboženské obřady potají, pokud vůbec. Kdysi muž požíval vážnosti za to, že je dobrý lovec a zabezpečí rodinu. A my už jsme neměli co lovit. Přinášet domů hubené vládní příděly potravin, jídlo, které nám nechutnalo, které nám nebylo přirozené, na které jsme si nikdy nezvykli, to nám na vážnosti nedodávalo. Kdysi jsme byli válečníci obdivovaní pro svou statečnost. Teď jsme nebyli nic. My jsme ale nechtěli být nic. Chtěli jsme být někdo. Cítil jsem, že jsem jenom poloviční muž, že všechny ty staré, vážené a uznávané způsoby, jakými mladý muž může dosáhnout něčeho hodnotného, jsou mi zapovězeny. Tak jako byla oplocená rezervace, oplotili i naši hrdost. Musel jsem vymyslet nový způsob, jak se prosadit, jak ten plot prolomit. Nemohl jsem žít ze slávy svého praděda, který padl v boji proti generálu Milesovi. Vyrazit na tu výšku pro mě bylo jako vydat se na válečnou stezku, jako započítávat údery na nepříteli. Byl jsem ještě mladý a možná jsem tím trochu dětinsky říkal, koukněte se, jsem muž, existuju tady, vemte mou existenci na vědomí. Dneska už jsem starý pařes, jak se říká. Údajně velmi moudrý a vážený. Ale pořád si ještě nemůžu ubránit úsměvu, když si vzpomenu na to pozdvižení, které jsem způsobil. Cítil jsem se jako muž, který dává světu na vědomí svou mužnost. Dalo mi to pocit, že můj život má jistou důležitost, že má smysl. Kvůli tomu stálo za to, Jít do vězení.